Včera? Ale bylo lepší. Ten kreten, jak tomu se hraje. Oni hráli mi a kouto hrál. Bylo vidět, že měli nějaký ty problémy, že oni neměli čeho úplně odpadný. Rego! Rego! Truny svoje, truny! Věď!
Martina, hör dir noch. Ah. Sam. Raja. Rai, rai, mais vamos, rai, rai. Vamos ver se výborně posuneme. Ale odskoč mu, odskoč, ještě víc struny. Pojďte mu. Svoje, běž svoje, hej, koukej, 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 koukej. Martine, otoč se dory. Bez rukou, raj. Postav to, pojď, hej, kupec svoje, kupec svoje! Jozef, běž tam na hlavu! Kristián na tělo! Hráče, hráče, Martina, nemáš nic! Káďo, pojď svoje, pojď, nedaj beka, pojď. Hej, valej doleva, valej, valej doleva. Truny, cupni, truny, cupni. Dobře, dobře. Jeď! Valej, ukaž mu. Valdo, pojď. Pojď mu tam, pojď mu tam. Pojď mu tam, Čiža. Pojď mu tam, Čiža. Pojď mu tam, Čiža. Pojď, pojď, máš balón, pojď, Trundo, pojď! Káďa, Káďa, Rňo! Káďo, mluv! Hraj, pojď, Vali, pojď svoje! Hraj, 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 h
Káďo, pojď do pohybu, Káďo! Truny, Truny, odskoč, dělej! Dobře, dobře, Martina. Dobře, dobře. Na bránu taky na starosti. Pojď za nima, pojď za nima. Bez faul, voli. Pojď, ale jeden, pojď. Káďo, pojď tam, pojď tam. Nevadí, nevadí, skočil mi to. Pojď za nima! Pojď za nima! Pojď! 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 Pomož mu ale! Pomož mu někdo ale! Dobrý balo! Pidu! Ještě tam, Čižo, pojď tam ještě. Hej, hraj s ním! Vezmi jau! Vezmi jau! Já ho tady nepodívám, má hlavu za hůle, ne? Pojď hrát, pojď hrát! Dorážu, dorážu, dorážu tady! Balonu, Hašo, u balonu! Hej,
Dej! Dobře. Pojď se mu ukázat někdo. Hraj. Pohraj, Čižo. Tak tam může být sám. Odskoč, Šimi, odskoč! Pojď za nima, pojď! Pojď za ním. Máme. Super, pojď, dobře, Pepi. Kufi, před něj! Prostředek! Tady záda, jo? Bacha, dva. Záda. Pojď! Ještě pojď! Follow us over. Watch it out of the way. Come on! Come on!
Váňa, týpek do lajny, Váňa, vyš tam k tomu týpku. Dobre, počkáme. Dobrý, malo on. Tam! Máme ty dva kelevy. Od zpátky! Zvedni hlavu, pojď hrát, pojď běhat. Nevadí, nevadí, hraj. Šimi, hraj ho, Šimi! Pojďte, ale pojďte ještě, pojď!
Pro ještě mu pítni. Vraťte to trochu. A zadáš paličko. Káďo může, s Káďou. Dobře. Nebíj se otočit. Hraj, hraj, hraj. Martine, hraj! Hrajte! Martine! Martine, ale dohrajte to, protože jste to nedohráli. Martine, pojď zpátky, Martine, pojď zpátky. Dobře, jo. Tome? Nevadí, nevadí, Vali, nevadí. Brůček. Sám, peši, sám, peši. Ondro, ukáž si, ano. Nevadí, nevadí. Tak, co vymýšlíte? Tak to tady furt máte. Ano, dobře, Háše, dobře, Čížo. Nemůže, Josef, nemůže. Nemůže, dobře, píči. Dobře, rozhočí, dobře, rozhočí. Jak ho poběh, nebo se Raj, ne, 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 ne. Hášo! Pojď, pojď, nabídku, nabídku, Oši. Já jdu, Váňa, já jdu. Pojďte, pojďte, Ráfu, pojď. Pojď, Hášo, pojď, pojď. Káďo, nemá zráče. Dej přesně, ano. Hraj, Josef! Tam nalez, Valdo, nalezte tam! Pojď mu!
se musíte vidět do prdele. Vyhazem! Dobře, dobře, ty jo. Máme. Nevadí, pojď moje. Pojď, pojď, Martine, pojď. Pojď, cítí za něj, Josef, cítí za něj. Cítí za něj! Zůstaň tam, Trudo. Máme, hej. Vole. Vole, hej. Pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Truny, Truny, cukni tam. Proč tam je Míca? Cukni tam, tady veme Martin. Kurva. Dobře. Pojď, ještě, pojď. Nevadí, nevadí, nevadí. Hraj, hraj, máš balon, hraj. Bez rukou. Pojď, pojď. To jdu, ty vole. Nebylo, to měla pojď! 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 Vík. Klidu, klidu. To je to, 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 klidu.
Sedí, hej! Tady ho nedorazíme, podívej! Dobře, Káďo. Co? Nemůžeš ztratit. Bude to? Ne. Hej, pešina! Pešina! Otoč se dohry, dohry! Ty vole! Konečně si! Piči vole, tam stepujete! Pojď, pojď za nima, Hašo, pojď za nima! To není dobře. Postav se na svoje! Pojď za nima, pojď, otočte do hry, Martin, otočte se do hry. Otočte se do hry. Pojď! Hraj, čižo sám, hraj! Runej, pojď svoje! Runej, to bude hrát, teď půjď sem zase! Ale to tam Pepíkovi skočilo, ty vole. Pojď, udělej, Jan.
Tady to drž. Nevadí, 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 zatáhni čižu za ní. Máže, drž ho, Martin, drž ho, drž ho. Jedná bola. Pojď, hraj, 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 Martine, pojď. Pojď. Dobře. Záda, místo, záda. Pojď, pojď. Tomáš, skáče ti to, děci to. Já vím, že to skáče. Vapno, ostavíme vapno. Ne? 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 Ne?
Pojď!